Radio.cz. Posloucháte Slepičárnu a my tady řešíme, jak si přát a jak zjistit, co vlastně chci. Moni, my jsme skončili u té svodky, že si udělám, to já si tomu furt musím vrátit, protože já to asi furt nechápu, já nevím. Já asi možná si neumím položit ty správné otázky. Mohla bys mi ty jako odbornice, psycholog Kudláková a Koučka poradit? Určitě, myslím si, že pro spoustu lidí možná ta svodka nebude úplně ten nejlepší nástroj, protože nemají rádi věci, které se vypisují a radši by si s někým takzvaně jako popovídali. Takže si můžeš přijít samozřejmě popovídat a to můžeš třeba právě v rámci coachingu. Takže mi poradíš. To úplně ne, protože to bys musel jít třeba za tím psychologem, ale já si myslím, že hledání vztahu není jako úplně téma. Ale tak chtěla bych, ale nemůžu. Protože si hlavně myslím, že odborníkem na svůj život si doopravdy ty, takže ty s koučem se půjdeš prostě posadit na hodinku, můžeš mít i celou sérii, dát si to jako svůj cíl a pracovat na tom, jak třeba získat toho správného chlapa do toho života a co vlastně chceš. A ten úplný začátek je o tom, že si předestřeme prostě nějakou vizi tvojí a ty se podíváš tam, jak by to vypadalo v ideálním případě, když už to, co chceš, máš. Možná ještě pořád nebudeš vědět, co přesně chceš, tak já tě budu víst otázkama takovýma, který tě donutí rozpřemýšlet se. Protože základem je, můj úkol je v tom našem sezení, odpověděla na všechny aby ty otázky. Ses rozpřemýšlela, vytvořím ti podmínky pro vznik tvých nápadů a když budu vidět, že některý mají potenciál do akce, tak je chytím a budeme. Takže když to vezmu hodně laicky, hodně zjednodušeně, tak je to vlastně o tom umět se správně ptát a umět se i přinutit se vlastně sám sobě se na ty otázky odpovídat. Je to umět se ptát, odpovědět si na otázky, ale pak je jako nezahodit do koše a pracovat s nima dál. Takže ženy, holky, zkuste na tímhle se zamyslet. Klidně využijte třeba i nějakou vaši kamarádku, zkuste to nejdřív takhle spolu a pokud ne, tak zkuste třeba si nechat poradit odborně. A my už za chvilku si řekneme, jak si správně přát.